Opera Three Tales patří k nejvýznamnějším dílům amerického minimalisty Steva Reicha a její specifika jsou velice zvláštní. Jedná se vlastně o operu videoformátu, jedná se o operu, která vychází z jiných estetických východisek než hudba 20. století v Evropě. Zároveň ovšem Steve Reich se tady hlásí i k Janáčkovi jako k nějakému vzoru, pokud je o zpracování mluvené řeči hudebním způsobem. Samozřejmě bude to klást na nás jako na interprety trošičku jiné nároky než opery běžné. Je tady silný požadavek rovných hlasů, takového objektivního sdělování skutečnosti a jedná se o operu postdramatickou, to znamená, že vlastně nejsou tam jednající postavy, ale veškeré hudební sdělení je jakoby komentářem vlastně toho, co ta opera sdělit má.